Čau lidi, já vám přeju krásný den. Dneska máme sobotu, konečně doma. A venku to vypadá teď zrovna, že svítí sluníčko. Takže paráda. Tady máme šílený bordel. Kubina ten ještě v pyžamu, ten teď stával. Sofie ta snídá a tamhle leží Kubina. No tak snídáš znovu. Já půjdu za chvilku vařit oběd. Tak svačíš, dobře. A co to je? Přestávka. Dobře. Já budu za chvilku dělat oběd. Dneska máme zapečený kořicí maso, politý vajíčkem a sýrem, zapečený v troubě a k tomu budu dělat barambory na česneku. Tady si Sofie vyrobila nějaký auto, že je Sofie? Je to auto? Auto, z krabice, no. Jsem já, jo. Tak jo, tohle jsem Priya. No, to nevím teda. Takže další krám v baráku. Jo, díky, že vypadám divně. Tady vypadám divně, nějaký fot. Jestli tam máš i tachometr, jo? Tachometr tam máš. No, tak já jdu za chvilku teda vařit a dneska budeme tak nějak uklízet, možná něco dělat venku, uvidíme. Já už tady teď škrabu brambory, ty si udělají teda na česneku a daj se na plech, na plátky, osolí, o česneku jo, na plátky česnek a polil se trochu olejem a daj se zapít do trouby. Tak tady smažím kořicí maso, to dávám tady do mísy. Tam pak dám trošku toho výpeku, malinko to jenom poliju a zaleju to rozkvedlanými vajíčky a posypu sýrem a dám to zapít do trouby. Jednoduchý, rychlý a dobrý. Tady máme připravené ty brambory, dáme je do trouby. A tady si ještě doděláme to maso. Přišel se na nás podívat Samík, viď? Od vedle. A teď si tady hraje ze Sofie. Máte miminka? Kouzelná víla. Máme i hůlku. Jo, ty jsi kouzelná víla. Se zdívala zas na ty své seriály, viď? Je mi ty úplně sní. A kam jedete? Jedeme někam na větě, jedem do Prahy. No, škoda, že je venku ošklivo. Že už se zase zatáhlo a... A my tam jedeme. Je tam mokro, ne, tam ne. By byly i mokrý kolečka. Ne, mami. Ne, to pak očistí. A Samíku, ty tady máš i pejska, jo? Já mám tady kočičku, jo. Kočičku ukáž. Jo, takhle, vy máte i zvířata sebou. Jak se jmenuje? Ježiši, Samku, ty jsi kecka. Je hodnej. To je dobře. Mám taky máš očičko. No jo, vidím. A si ostrovku odstříhám oči. Ne, opovaž se, Sofie. Opovaž se to stříhat. A co já tady chupu, ať mám jen oči. Sofie, ať tě to ani nenapadne. To už jí nedoroste. No a co? No, ať jenom no a co. Tak ale tak uvidí líp, už je kotičko. Ale já si myslím, Sofie, že vidí dobře. Žilou. No, tak si, běžte hrát, jo? Jo, prostě neschoď tu kytku. Super. Ne, ven ne, Sofie, tam je ošklivo a pršelo. Ne, ne, pak tu kouču, pak ty kolečka a vyčistím. Sofie, je tam ošklivo, jde doma. No a co? Jde nám, no a co, ty? Uděláme culík. Počkej, ať se zase čas. Oběd máme hotovej, tady je upečený to maso a tady jsou už hotový brambory. Takže já to nandám na talíře a můžeme jít jíst. Oběd máme nandanej. Já jsem si k tomu dala ještě zeleninový salát, který včera dělal Kuba. Takže se jdeme najíst. Tak, Kubino, odlož telefon. Já jdu ještě zavolat Sofii a tátu k obědu. Slyšíš? Tak šup. Tak já jsem se šla na chvilku podívat ven. Jsou tady děti. Ale ty jezdí někde vedle u našich. A musím vám ukázat, jak nám už kvetou kočičky. No, už se těšíme na jaro. Takže ty už začínaj. Jsem právě na tuhle vrbu. Já si pak dávám ty velikonoční vajíčka. No, už je taková rozrostlá. Takže proto jsem si tam kupovala teď ty nový.
No a sousedy, nazdar. To je náš věrný soused. Víš? Ahoj. A co ty, jsi tady sám? Koukám, děti už se chystají. Už jdou domů. Ale je Sofie venku jenom se Samíkem. A Samík je, jo, tamhle. Tamhle jde. Tak se tady za nima podíváme. Sofie jezdí na kole, který chcem dát Samíkovi. Že už je malý a teď bude mít po Kubinovi, když dostal k Vánocům. Kam jdete zase? No. Takže si hrajou. Kde to jezdíš? Počkej, má, já se vrátím. Jo, tak se vrát. Na motorce. Jde to na tebe malý, Sofie. Ale ne, že do toho nabouráš. Ne. Sofie, to nedělej. To je na moje dolážka. Musím natankovat. Tak zaparkuj. Musím natankovat. Jo, natankovat. Tak tam, ježiš, Sofie. Ale tady máme listí. Taky by to chtěl schrabat. A bordo, hrozný. Chvilku to potrvá. Až bude Sofie nějak hezky. Tak tady půjdeme uklízet. A neles na to, jo, prosím tě. To tady rozbiješ. Hm? Není ti zima? Ne. No je dneska teplo, viď? Je soukrý. Sofie, bude to asi mokrý. Není taky. Nadej, nezavře. Je, viď? To je mokrý. Hm. Ale, mami, já si až půjdem do Chorvatska. Se ještě chvilku počkáš. Jako dneska. Dneska nejedem do Chorvatska. Podívej se, jak máš mokrou bundu. Hele, a vypni tam tu vodu. Koulino, kde zbyla? No. Koulina tady zlovíš, tady je takový bordel všude. Tak si je vezmem zase, až pojedem. Tak se zbyl milion věcí. No to určitě. Víš to, že táta nám to zase vyhodí, že bude plný kufr. Nevyhodí. Ale jo. Hmm. A vypni tam tu vodu. Ještě to nemám natankovaný. Tak už já si myslím, že už to je to plný. Ne. No, vypni to. Ty jo, Samíku, ty umíš takhle si jezdit, jo. Táta ti pak dá dolů. Jo. No, až nebude v práci. Dneska. No, dneska jde do práce. Mami, tak to udělá hned. Jo. Já už chci na něco vyzkoušet. Tak já mu to řeknu, jo. Dneska. Jo. Sofie, to udělá. Hele, já to chci. Jo. Jo, já mám to doříct. Letadlo letí. Tak ukáž, Samíku, jak jezdíš. Mami, připraviš mi tam housku s másem a sílem, prosím. Měla se obědvat. Hele, jak jezdí hezky. Jo, jdu. A já nejezdím hezky, co mi uvažuješ? No, krásně, no. Tak jeď za Samíkem, prosím tě. A, jasně. Koulino, co tam děláš? Tady pořád lítají letadla. Ježiš, tam a to musím vyplejt. Už aby tady byla dlažba. To je hrozný. Tak co, jdeš jezdit? A kam jdeš jezdit? Nechceš spíš jezdit na chodníku? A počkej, máš otočený řidítka, Samíku. No, tak srovnej si to. Dobrý, ne, kolo? Mě opatrně. Asi někde jde okolo, ještě kaj psi. Tam to zase číháš, Koulíno. Co? Neboj, ty jsou vepředu. Ty jsi žale, kam jdeš? Ne, že polezeš na střechu. Tak jsi tady měla kámoše, viď? No. Jsem narovna ten stán taky. To je hrozný. Viď, Samíku, kde je Sofie? Samí. Kam šla, jo? Hele, Samson jak štěká. Ten to tady hlídá všechno.
No jo. Soused jeden. Tak my máme ještě pár minut. No, 15 minut a pak budeme dělat stream, Kubino. Se těšíš? Jo. No, máme tady ještě Samíka. Ten tady asi cvičí, že? Cvičíš? Jo. Jo, no, můžeš to vyzkoušet. Moje na cvičení věci. Ježiš, opatrně. Tak, Kubina. Co hraješ, Kubino? Fortnite. Kubina dneska ukusila český pokoj, viď? Jo. No, tak je dobře. Znej bordel. Sofita si to ještě doklidí. Ale no, tohle zkus zvednout. Je to těžký. Má to 4 kilo, hlavně ať ti to nespadne. Patrně. Tak budeš mít svaly, Samí. Ukáž, jak cvičíš. Takhle nahoru. Takhle to zvedí nahoru. Tak, to jsou činky. No, vidíš to. Tato jí má červený doma, máma. Má to červený doma? Jo, mi tato je zvětý. A cvičíš? Jo, je to. Jo, až jo, docvičíš, tak budeš mít takovýhle svaly. Ale je opatrně, jak to nespadne. No, tak. Takže dneska máme tady veselo. Opatrně. No, krásný. Sofie. Sofie je karatistka. No, koukám. Znovu. Tak koukám. Ježiši, opatrně. No, tak já radši jdu, protože to tady začíná být hustý. Šuně. My jsme skončili stream, který jsme tady měli s dětma, protože se to hrozně přáli. No, nevím, jestli jste ho viděli, ale bylo to docela masakr. Děti slibovali, jak budou hodný, budou slušný a se nebudou tady hádat a zlobit. Samozřejmě zlobili, že jo. No a Sofie to tak strašně zmohlo, že tady usnula, ale já vám ukážu jak. Jak ona spí, a mi se to bude vidět. Já tady radši rozsvítím. Ale ona u toho tak zlobila. Tak, ustr. Tak, už je tady světlo. A normálně tady takhle usnula, ale ona tak zajímavě spí. Tady s těma plišákama. Taky to zmohlo, že teď spí. Takže doufám, že se teď vyspí a v noci zase nebude chtít spát. Já jdu tady teď ještě poklidit, protože, jak říkám, no, Sofie tady vytahala všechno možný a udělala tady zase takový nepořádek, přitom jsem tady dneska uklízela. Takže to jdu zase všechno uklidit. A ještě mám prádlo sušičce, takže to jdu taky vyndat. Sofie se teď přesunula na jiné místo. Pořád spí. Já ji ale musím za chvilku zbudit, protože se půjdem dívat na toho Harryho Pottera. A aby spala v noci. Já jdu teď nahoru, protože musím vydat pradlo ze sušičky. Mám ještě sušičce, já jsem dneska prala zase vypračky. No, je toho moc. A my se teda budeme dneska loučit, protože už je večer a... Kubina tady, viď? Pojď sem. No a my jsme teda měli dneska ten živák. Co děláš, Kubino? My jsme měli, no, ten živák a děti strašně zlobili, jak jste mohli vidět, teda hlavně Sofie. Ta se hrozně předváděla. A Kubina tam slíbil, že někoho pozdravíme, viď? Ježi, ho musím jít zase za ním. Tak koho zdravíme? Tak Zuzanu. Zuzi, zdravíme. Zuzi a... A Nagyosky. A tak holky, zdravíme. A zítra se těšíme na ten živák. Nagyusky s holkama. No se tady rozloučím tady ještě s hodnýma dětma. A Sofita teda spí, tu zbudím. Kubinovi už to tady vypnu. A jdem si pustit toho Harryho Pottera. Dáme si něco dobrýho. A zítra natáčet nebudem. Budem natáčet zase někdy asi v týdnu, nebo jsem který den. Většinou je to vždycky v sobotu a pak někdy v týdnu, ale to nevím kdy. Jenom, jak jsem říkala, v tom živáku, nevím, jestli jste na to všichni koukali, ale já jsem tam říkala o jednom našem kamarádovi, který začal natáčet.
Založil si tady na YouTube kanál. Jmenuje se Martina Tripu, tady ten. A on teď hodně cestuje. Teď je zrovna ve Vietnamu asi na měsíc, takže tam taky natáčí. Až se vrátí, si myslím, že to bude stříhat a dávat nový videa. Určitě se koukněte, je to zajímavý. Já jsem se taky na to koukala. A je to fajn, když takhle se tam nepodívám, že se aspoň kouknu, když tam byl on, jak to tam vypadá. Tak už nám poslal nějaké hezké fotky, co měli dobrýho kýlu a jak to tam vypadá. Fakt zajímavý, takže jsem na ty videa zvědavá. Mrkněte se na něj, dejte mu třeba odběr, když budete chtít, on bude určitě rád. A začíná s tím, takže má tam teprve pár videí a je tady pár dní, takže bude určitě rád za veškerou podporu. Mějte se všichni krásně, my si jdem sednout v té televizi, odpočinout si zase a zítra neděle a budeme pokračovat v uklízení, protože jsem dneska nic nestihla. Mějte se hezky a zase u dalšího videa. Čau!